Emulze mají různé barvy. Co léčí tahle modrá? Modrá emulze je vyvinutá k léčení náhle vzniklých akutních natažení bolestí svalů, kloubů, podvrtnutí kotníku, úrazovým mechanismem. Dále se dá velmi dobře použít na snížení horečky u dětí a snížení akutních projevů zánětů dutin. Z jakých bylin je složená? Je složená z kůry čínské mandarinky, z máty a kafru. Tyhle tři byliny způsobují snížení otoku, snížení zánětu a zejména, a to bych tady zdůraznil, kůra čínské mandarinky způsobuje, že nedochází k následkům po jednotlivých úrazech. Takové ty změny počasí, které vás bolí celý život. Je to ta chladivá emulze? Je to chladivá emulze, snižuje otoky a záněty.